No, dnešní zápas bych rozdělil na dva poločasy, jako to ve fotbale bývá. No, první poločas jsme měli jednoznačně vést, bohužel jsme nevedli, a druhým poločasem hned z kraje jsme dostali gól. Takže pak jsme to doháněli a v tom hektickém závěru se nám sice povedlo vyrovnat, ale z mojí strany poměrně nespokojenost, protože si myslím, že ten zápas jsme tady měli vyhrát. Šlo vlastně o derby, připravoval jste nějak více svoje hráče na kopaninu? Tak já jsem věděl výsledek minulý soupeře a věděl jsem, že samozřejmě to se povede jednou, dvakrát za sezónu, takže jsem věděl, že oni budou hrát úplně jinak, a věděli jsme, že to bude strašně těžký, že nás čeká těžký zápas. Věděli jsme, že ten terén taky nebude úplně optimální, takže my jsme čekali těžký zápas, opravdu těžký. Neuměli jsme si poradit s agresivitou soupeře a z toho to všechno pramenilo. Byl to tenhle zápas, myslím, několik roků života, protože ty kluci doopravdy dneska, se myslím, kortu druhou půli dotvorili všechno. Byla tam bojovnost, byla tam vůle, bylo tam odhodlání, ale bohužel jeden fotbalista zkazí vlastně ty tři body s nějakým zkratem nepochopitelným, a dopadlo to pro nás velice špatně, když ty tři body jsme potřebovali jako sůl. Jsem ohromně zklamaný, protože je to veliká škoda. Připravoval jste se nějak speciálně na kapitána hostí Jana Fíčka, který dával už hodně gólů v předchozích zápasech? Tak speciálně ne, ale samozřejmě viděli jsme o něm, že se mu daří, že střelecky má asi 12 branek nebo kolik, takže já si myslím, že v tomhle tom jsme pokryli dobře, tam měli jednu šanci v prvním poločase, takový odražený balón, ale ještě jsme to dokázali zblokovat. No a když se daří, tak se daří, tak se dávají góly z penalt a dá to tam, já jsem se na ně ani nedíval, no ale moc to nepomohlo a dal si svůj další gól. No. No tak šli jsme do zápasu s tím, že musíme udělat tři body, aby jsme se konečně zvedli po těch zápasech nepodařených. První poločas byl takovej nervóznější, hodně chyb z obou dvou stran. Do druhého poločasu jsme šli s taktikou, že budeme hrát na tři útočníky, to se vyplatilo hned po minutě vlastně. No a pak mohli jsme pojistit na 2-0, soupeř měl sice hodně standardek, ale hodně jsme jich obránili a ten zkrat na konci, no tak je to fotbal. Ty jsi vlastně v zápase hrál na třech pozicích. Já už jsem takhle hrál na kleně, já jsem to střídal. Mě nevadí hrát na všech pozicích vlastně, můžu odehrát kdekoliv, takže mě to je jedno. Začátkem druhého poločasu Roman tam na kraji zálohy u Vápna to tam dostal vlastně přes tři hráče, já jsem se dostal přes ně a jenom jsem to tam špičkou dal golmanovi do strany, no, ale bojovali jsme, mohli jsme vydřít tři body a škoda toho konce, no, měli jsme vyhrát. No. Když jsi dával gól, věřil jsi, že to tentokrát dotáhneme do vítězního konce? No, tak soupeř tlačil furt, nakopávali tam balony, ale doufal jsem, že už to udržíme a škoda, no, jenom pro nás, a teď budeme dohánět body někde jinde. No.